Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, všechny fanoušky hry SnowRunner, řidiče, řidičky, všechny těžaře dřeva u další epizody ze série SnowRunner na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, za lajky, díky za komentáře, no a máme tady další epizodu z nové expanze z mapy Wisconsin. Tak a dneska se teda pustíme opravdu do toho průzkumu. Minule jsme vozili ty dřeva, těžili jsme, hele, nebylo to tak úplně, jak jsem si představoval. Dobře. Toto taky nebylo tak, jak jsem si představoval, takže dneska se opravdu trošku víc obujeme do toho průzkumu. Chtěl bych dojet tady na tu vyhlídkovou věž, tím se nám tady otevře kus nějaké mapy. Já jsem pár úkolů prozbíral, takže mám 1, 2, 3, 4, 5... pět úkolů v rámci tady té vyhlídkové věže, tady této pozbíraný, takže teďka opravdu bych chtěl dojet sem a pak vyjedeme tady s tím jarem směrem k této věži a když zbyde čas, tak dokončíme tu zakázku, co jsme vlastně v té minulé epizodě začali, což je tady s tou farmou. Přípěvek spustit sledování, jasně, to ať tam máme a máme dovést 6 prken. Hele, to bude jako poslední věc, opravdu se pojďme soustředit na ten průzkum, pojďme si to tady projet, mrkneme se, co tady je. Tady to nikam nevedlo, takže můžeme jet sem. No a tady je vlastně ta velká papírna, jo, což je jedna ta zakázková. Hele, tady je nějaký úkol nebo něco. Richtig, tyjo, zobrazit úkol. Zatracené, leč nezapomenuté. Aha, a co je tady toto, jenom tak mimochodem? To je taky ten úkol, ale dochází mě palivo. Jo, to je taky ten úkol. Tak jo, dobrý. Já mám něco na korbě, nějaký kanistříky, takže snad nám to vyjde aspoň tomu dalšímu vyhlídkovému, k té další vyhlídkové věži. Toč. No a třeba něco najdem cestou, nějakou čerpačku nebo něco takového, benzínku. Tady je teda ta papírna. Zaber kamaráde, zaber. No a ty to teda jako do sebe liješ to palivo. Hele, hnedka dotankujem. Tak. Takže nahoře už nemáme nic. Tady je další úkol, vidím. Tak pojďme ho vzít. Tam potom je konstrukce s těma kovovými trámama. Tam vzadu vidím další úkol. Tak, co to tady máme? Tovární most. Jasně, přijmout. To je pochopitelný, takže tady budou potřeba nějaký dřeva a takový srandičky. No a my budeme pokračovat tady touto cestou, jednoznačně. Tak, zacouvej, já říkám, no já bych chtěl, aby nám to vystačilo aspoň k té vyhlídkové věži. Ale tady ten Apač, to je rychlík, ten to projede. Jedna, dvě. Nevím, jestli jako v papírně asi nebude žádný palivo, takže ani se nebudu zabývat tím, že bych se tam nějak zastavoval. A něco se tam pokoušel natankovat, jo. Nemyslím si, že by to takhle fungovalo. Pozor na ty sloupy a ne ani tak na sloupy, jak na to auto, kamaráde. Tak, tady je jakási odbočka. No, hele, tím se vůbec nebudeme jako vzrušovat. A jedeme směr, ta vyhlídková věž. Jako mělo by to být, hele, myslím si, že... Tak, doteďka byla cesta dobrá, koukám, že teď už se to změní, OK. Ale jenom na kousku, dobrý, to je v pohodě. Já si myslím, že tady ten Apač by s tím neměl mít nějaký zásadní problémy. Tady to smrdí nějakým úkolem, ale nic tady nevidím. O, aha, tak smrdí to bahnem, sorry. To jsem se spletl. A jo, jako dobře se prokusuje, jenom aby ti vyšlo, kamaráde, palivo až k té vyhlídkové věži. Fakt mám malinko strach. A nemyslím si, že tady bude ještě nějaká prodejna přívěsu nebo nějaký takový jako techtle mechtle. Podle mapy se tady blížíme jako k pile. Tak uvidíme, tady bychom měli přejíždět přes kole, přes tu železnici.
Tady se táhne nějaký údolí po levé straně. Hezký, hezký, super. Pozor, pozor, já tam koukám po levé straně a... Jo, takže tady jsme dojeli. Mhm, OK. Je dobrý vědět. I když nedojeli úplně, tady to vypadá ještě... Berem úkol. Tady to vypadá doleva sízný. Pokud budeme chtít zprovoznit pilu, tak semka teda musíme spravit tady toto, dobře. Nevadí, nevadí, to samozřejmě všecko je hratelný. Tak, co bude tady? Kam nás to jako... Hele, toto nás vede k té vyhlídkové věži, tuto je, ona je tady. No tak to by mohlo být dobrý, čeče. Jo, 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 opatrně, když teda pojedu. Nezhodím to tady nikde. Protože tady je to takový hodně ošemetný. No jak jenom prostě, tady, tak jenom po tom hřebení, ty bláho. No dobře, dobře, jako nebudu se pouštět do nějakých větších akcí, ale jo, dobrý. Doleva, doleva, doleva. Skvěle, tady doprava, šups. No, tak super. Hele, bezvadný, jako protahač to tady není, ale takový skvělý prdítka, jako je tady ten Apač, si s tím teda jako poradijou. Tak, to bychom měli. Jestli to ale k něčemu bude. Tady by jsem potřeboval teďka vyjet doprava nahoru. Hele, tady to mají dobře udělaný, když už to teda... Jo, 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 hele, toto vyjedu. No, fantastický. Tak to mě zavede k té vyhlídkové věži úplně bezvadně. To jsem ani nečekal. Pojďme si zatroubit radostí. Jo, tak to je dobrý. Hele, co tady bzučí, to mě není jasný. Doufám, že tady není nějaký opět most, který bych chtěl dostavět. Tady je hlavně čověče nějaký tunel. Takže tady končí mapa. A my teda, co se týče toho, té vyhlídkové věže, musíme jet tady doprava. Super. A tady je teda, jak říkám, nějaký tunel. Tamto vyloženě, mně to přijde, že tam si to říká o další mapu, jo? Já už jsem našel takovej jeden tunel, který podle mě není do té další oblasti té mapy, protože my jsme v západní části a tunely do toho Greenwoodu, nebo jak se to jmenuje, tak ty jsou ve východní části mapy. Hele, tady je nějaký úkol, zrovna ho čapnem. Tak, jasný. Ztracená objednávka. Přijmou, tak. To je vyřešený a tady doleva bude teda ztracená vyhlídková věž. Kolik mám? 49 litrů, no. Tak. Hold hochu, ty zpátky budeš muset jet na výpary. A to ještě doufejme, že se nám tady něco objeví, jako jo, po té vyhlídkové... Jak to tady je? Hele, co to tady je zase za to? Tak počkej, počkej, tady je to zvláštní. Takže doleva. Tady bude totiž nějaká římsa k tomu. No, hele, dobře, dobře. Tak, a tři úkoly, bezvadný. Takže zahájit pozorování. Já jsem řekl, tam je nějaký údolí, čověče. Tak, ulala, co tady máme za nové úkoly? Ztracená objednávka, tady je... Jo, je to vstupní brána do řeka Greenwoods. No dobře, ale to jsem z toho takovej trošku jako překvapený. A pak je tady čerpací stanice. Hele, tady je čerpací stanice dole. Takže tam jako natankujem, tady je pila a železniční most. Tady teda to vypadá, že není nic vzadu, jo. Kdyby tam něco bylo, tak by se mě to objevilo. Tady máme ztracené, hele, tady nějaké vylepšení, jo, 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 ale dobře, dost, a tady je další vylepšení, dost se toho otevřelo, super, takže tu máme otevřenou další část mapu, my víme, že máme dodělat jeden most, druhý most, to samozřejmě bude důležitý, třetí, jo, jeden, druhý, třetí most, to samozřejmě musíme udělat takzvaně co nejdřív,
No a pojďme se podívat ještě tady s tím Jarinem, kam nás doveze tady toto. No a tam máme jasně daný teda úkoly pro ty další epizody a to bude potřeba prostě dostavět ty mosty, aby jsme měli tu infrastrukturu nějak tak jako v cajku a mohli jsme začít převážet ty jednotlivé věci, protože do těch, co se tady píchl, tyjo. Dobrý, protože do té papírny, jo, to bude sakra, tyjo, vození. Hele, uvidím, no. Je potřeba na to jít s chladnou hlavou, neuspěchat to, jedu po blbé straně do prkinka. Kolik mám? 87 litrů, já mám ještě na tom. Nahoře, na střeše, takže to dáme úplně na pohodu. Jarinovi se moc nechce, to teda ten Apache LED pno, ale možná to bude tím, že táhne ten za sebou ten radar. No tady je to teda jako spálená, no nebo spálená, no tak. Hele, opuštěný. I když teďka jsem, no a teď jsme v čudu, no nevadí, budeme si muset nějak poradit. Tady, tak. Super. Udělám ještě jednu věc a to sice, že změním čas, tak to je hnedka to vypadá líp a veselejc. Co tady nahoře je, jo tam je ta, jo já vím co tam je. Tam je dřevěná chata na rozebrání, dřevěná konstrukce. Ty jo, pěkně zatopený. No a teď teda baboráť. No nechce se mu. Ten radar ho vyloženě teda jako trošku táhne, no, dolů. Takže dáme takhle, to je úplně na jistotu. On jde furt níž a níž. Do prkinka, hochu, toto mě nedělej. No tady, než se dostaneme až k tomu baráku dozadu, tyjo, tak to bude zítřek. Tak vál, kamaráde, sprintuj. Tady zase další to. Další močálisko. Není tady něco, čím bychom se chytli? No, hele, je tady toto, pojďme si pomoct. Tam se to do něčeho zaseklo. Ale už se to zase odseklo. Tady se je zase chytnem. No, tady se chytnem. Takhle. Dobře. Já mám pocit, že to jede líp jako. Možná bychom mohli. Ne, to je zbytečný. Můžeme jít klidně jenom tady na toto. Pak já se musím podívat, až budeme tady u té popelnice, nebo co to je, tak se mrknem do mapy. Aby jsme nezajeli nějak hluboko, potřebujeme si to zase samozřejmě odskenovávat, heleř, kostel. No, když se koukám dokola, hezky teda spustošený, fakt že jo. Tak, pojďme se podívat. Mírem směr, tady ta vyhlídková věž. Tady jsme na úrovni teprve té farmy, já si myslím, že můžeme v klidu ještě popojet, není potřeba ještě teďka zkoumat tím radarem, tak. No a co teda, tady budeme furt takhle, je to teda Sodoma Gomora. Jestli jsem neměl zvolit tu svoji variantu s tím tatarákem. Když to dám na rychlejc, pojedem asi malinko rychlejc. Víc doleva, já si myslím, že to tady možná bude schudnější, sýznější, tak. Jestli to je schudný, mě zase tak až nezajímá. No tak to teda. Pardon. To teda není ani náhodou, takže zpátky. Zpátky kamaráde, protože tady to teda vypadalo líp.
Tady má někdo zahrádku, skleničky nebo něco? Ne skleničky, skleníčky. Tak, tady se pojďme... nechytneme se. OK, dobře, nevadí. Nevadí. Dojeďme aspoň tady k těm nádržím a uděláme si ten scanning. Jo, to je něčí zahrádka nebo něco takového. Ty bláho, no jo. Tak, tady to vypadá, že se z toho dostaneme. Po pravé straně kovová konstrukce, takže jedny kovový trámy. Před náma podle mě benzinka. Takže u té benzinky uděláme normálně scanning, ne? Nebo chceš udělat tady už scanning? Hele, možná bych to mohl skenovat i tady. Hele, udělám tady scanning, aktivní radar. Zapni to a prozkoumám, co se tady děje. Potom na benzínce natankujeme a už se potom dostaneme přímo, další zastávka bude už u té vyhlídkové věže. Následky orkánu. Jo, tady se přehnal orkán, rozumím tomu. Mhm. Tak. Co tady máme? Následky orkánu. Tady máme ten most, tady je zase nějaká fabrika. Kovová konstrukce. A co je sklad paliva? Aha. Následky orkánu. Hezky. Míme skladiště a dostáváme se teda do nějakého kaňonu nebo něco tady po pravé straně. Někde je ta vyhlídková věž, kterou my chceme teda jakoby navštívit. Je otázka, jestli tady nespustit průzkum radarem. Ježiš, teda ty jsi rozjetej, hochu. Mrknu do mapy, pozor. Hele, tady něco je, to... Hele, pojďme to tady prozkoumat. Když už ten radar máme, jo, tak to prostě hodím. Tak to tady prozkoumám a uvidíme, musím se dostat samozřejmě nahoru na tu vyhlídkovou věž. Ale proč bych teda nepoužil ten radar, no. Třeba něco objevím. No, hele, objevil jsem prd, jo. Tak to je dobrý, to bylo úplně zbytečný. No ale jak jsem to mohl vědět, jo. No, hele, dobrý. Záchrana farmářova stroje, co to tady je, kamarádi? Heleme se, Pacific P12. Nekecej, tak to ale hochu mění úplně plány. Tyjo, to se mě hodně tady toho otevřelo teda. To se mě toho sakra hodně jako otevřelo. Ta mapa je nakonec velká, to já jsem jenom blbce na ní blbě díval. Záchrana farmářova stroje... No, ještě mě to tady jako nasčítává, ty úkoly. Vylepšení to mě nezajímá. Mě zajímá tady ten Pacific P512. Zatím jedem. Tak jo, hele, tak to je fajn, to je dobrý. To jsem ani nečekal. To nemusím jít ani nahoru na tu vyhlíd... No, co to se děje, tyjo? Tady jsme se nějak sekli nebo něco. Co se tady stalo? Tady jsem se chtěl, abys mě chytl. Tam se ten přívěs nějak, ten radar se tam nějak sekl nebo něco. Hele, tady toto bude poslední kaluž, slibuju. Tady v tom kaňonku a pak už pojedem zase v pohodičce. Tak a my jedeme teďka teda k tomu P12, nebo 512, Pacific 512, já se tady budu muset
podívat. Ono to nebude tak jednoduchý. Tady jsou dvě věci, co potřebujeme vzít. Jednak je to ta zakázka. Hele, já nebudu brát ani s sebou ten radar, jo. To je absolutně zbytečný. Jestli já sem nepošlu jinou káru, čověče. Minimálně třeba nějakýho toho. No, asi jo, to jako... Nevím, jestli to tady je vhodný pro tady takovýho prďánka. Odpojit přívěs. On teďka samozřejmě pojede podstatně jistěji. Doufám. Máme tady dvě věci. Jednak je to teda ten Pacifik. A jednak je to tam ta zakázka. Zaber, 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 kamaráde. Zakázka, hele, napřed jedeme směr. Ježišmarja. Tak pojď, jo, pojď. Máme dost paliva. To bude masakr, čověče. Nás zajímá primárně ten Pacifik. A i nějaký farmářů stroj, tyjo, to se potom na to mrkneme, hoku, ale... Toto je samozřejmě obrovsky důležitý. No tak na toho se těším. I když on to pak bude potřebovat ještě teda trošku vylepšit, že? Asi nějaký... No, já jsem zvědavý, co z tebe bude, kamaráde, co ty budeš za stroj? Pěkná ta brázdička za mnou. Co mám udělat, abych tě auto objeveno? 100 bodíků. Tak. Pojďme, můžeme se vyměnit auto? No, Richtig. Ty jsi úplně zničený, takže pojď zpátky. Jojda, ty vypadáš teda, kámo. Tak co s tebou? Motor? Hahaha, tak ty jsi dobrý motor. Převodovka? Ty brďo, ta je tady hnedka taková luxusní. Závěšení sériovka, no. Offroadové kola, takže na všecko výborný. Dobrý, dobrý naviják. Zamykatelný diferenciál. Rezervní kola jednoznačně, i když si myslím, že... No tak tyto, to je jasný. A nádstavba. Toto. Ano. Hele, takže toto je fakt to auto, který... Bude mít výborný výkon, hele, tak to je super. Čumák. No, tak to si, co ten bílej teda. Přední nárazníček. Jo, tak Huskyho, jednoznačně Huskyho. Pozor, pozor, co tady máme. Ochranu toho jednoznačně. A toto. No, tak tyto, ne, teď to je jasný. Já chci tady tento typ výfuku. Červená by byla dobrá. Jošiš, manku. Jo, tak toto je moje barva. Hele, já chci tady tuto. Pardon, ještě se podívám. Polepy na sklo. Tak toto. No tak to bude vážení auťák jak čapa. Ty brďo. Tak s tímto se budou úplně jinak nabírat ty klády, čověče. To... Protože on má teďka jakej A+, kdežto ten Pacifik měl vlastně B+. No, to je úplně jiná hitparáda, čověče. Výborný, tak to jsou z toho jako fakt jako hodně nadšenej. Stůj, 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 pardon. Tak, já se tady snad vytočím, abych přivzal ten přívěs. Tak, teďka. No, tak to vypadá úplně jinak. To je úplně jiná liga, kamaráde. S tím se ty dřeva budou těžit. To budou zakázky. Dobrý, dobrý. Fakt hodně dobrý. Tak, pojďme se tady pěkně postavit na tu nakládku a to si to teda vyzkouším, jak to půjde nebo nepůjde. To je jedna věc, ale toto půjde dobře, jo. Spíš mě pak zajímá,
jak bude ten sjezd. Tak, aktivovat kotvu. Já samozřejmě opět použiju ten ovladač. Můžu toto zrušit, to nepotřebuju. A počkej. Já jsem si tam nepřipravil ty dřeva, takže ještě si budu muset připravit dřeva. Správa nákladu. Lala, olala. AD. Nakládací plošina. Raz, dva, tři. Takže to je to, co tam potřebujeme. A teďka teda pojďme aktivovat kotvu, aktivovat jeřáb, skryt nápovědu. Dolů, zpátky, otočíme toto, otevřem, trošku nahoru. No, tak to asi jako dvě. Hele, tak ty jsi hodně dobrý frajírek. Počkej. Nahoru trošku. Ajajaj. No, to nebylo dobrý. Tak, dáme to, chytnem to. Tak, toč se, kamo. Ne, na druhou stranu. Tak, to bude vončo. Tak, to máme jeden. Hele, jde mě to už jako profik. Jako profikovi, kamo. Tak, zpátky, trošku nahoru. Chytni to. Tak, nahoru. Ale já už bych fakt mohl dělat, čověče, v těch lesech. Tak, počkej. Teď to na druhou stranu totož, na druhou. No, tak to, ty jsi mě tady málem vypichl oko. Tak, dobrý, nahoru. No a budem dávat poslední kládu. Jak tomu má puštěný to rádio? Otočme to rameno. Nahoru. Dolů, chytnou, tak. No, hele, toto ne. Tady to chytni. Tak, nahoru, protože to je potom pěkně vyvážený. To je vončo. Otoč to. Ne, tady vždycky začnu točit to rameno na blbou stranu. A je to, kamaráde. Hele, tak toto bylo hodně profi. Zabalit náklad. Opravit jeřáb. No hele, já jsem teďka to hodně. Dívej se, jak mu to kleslo. Jak jsem tam dal ty dřeva. Tak mu to kleslo na B+. Tak to jsem si nevšiml, že se mu to měnijou ty jízdní vlastnosti. Teď jsem si to všiml, protože on měl předtím samozřejmě A+. No, tak to je zajímavé. Otázka je, jestli já tady nepojedu jako vyloženě hodně doleva, já jsem to tady vždycky objížděl. A dáme si samozřejmě toto, jo. Počkej. Tak, hotovo, takhle, u závěrku, já jsem. To bude tady dobrý zvěrimex. Zaber. Kámo, nesklam mě, já jsem na tebe hodně sázel, Pacifiku.
Tak jeď. On jak se zastaví, tak se zasekne a pak to s ním nejde, ale jak už je pak v pohybu, tak jede. To bude tanec tady, tyjo. To bude tanec ještě. Tady v té soutězce. Možná tady je někde nějaká lepší cesta, jenom jsem mu neobjevil. Ale uvidíme. Hlavně to nikde nevyklop. Já vím, že to teďka pro nic nepotřebuju ty dřeva, ale já jsem si chtěl prostě vyzkoušet tu nakládku. Takže to je jako super. Tak si jdej pomaličku, opatrně, žádný velký tance, kámo. Ale jde ti to, hele, jde mu to, musím ho pochválit, jde mu to, jo. Tyjo, to je teda tíha, já to úplně cítím, jaká to je tíha, ty brďo. Tak, máme teda dřevo svežený. Tady to můžu asi nechat, vypnem motor. Dokážu vyměnit auto, jo. No a v dnešní epizodě teda bych se chtěl pustit ještě do tady té zakázky, do dodělání té zakázky příspěvek na obnovu farmy. A v tom případě my teďka potřebujeme dovést 6 dávek dřeva, nebo 6 jakoby palet. Tak, takže tady nevezmeme, protože to je plechový. Takže to tady převezu semka. A kde budu brát další? No, to já vůbec nevím. Tady je. No to bude ještě teda kumšt, kamaráde. Já jsem si totiž myslel samozřejmě naivně, že toto jsou dřeva. To nejsou. Kovová konstrukce, tady je dřevěná, odsud bych mohl dovést. No. Tady je potom taky dřevěná. Já mám teprve dvě ty dřeva. Tady je cihlová. Tady je kovová. Tady je dřevěná. Tady je cihlová. No, hele, dívej se, takže mám v tom jasno. Minimálně stáhnem teda tady s tímto autem tu kovovou, když už jsme tady teda, jo, tady doleva, tak to stáhnem, no a dívej se, ono se nám to opravdu jako bude trošku táhnout ty úkoly tady, no. 6 dřevěných prken je dost celkem. Já jsem zvědavý, jak si tady s tím Tatra poradí, tady s tou kaluží. Ale myslím si, že je úplně na pohodu. Jo. Já si myslím, že tady na tu Tatru je jako hodně spolech, no. Horší to bude samozřejmě, až tam bude mít naložený ty kovový trámy. To si bude asi trošku jinak hekat. Nechce se jí tady v tom blatičku, ty brďo. Vůbec se jí nechce, no. No nic, dáme tam tady toto. Paliva máme dost, takže si myslím, že se nemusíme v žádném případě jako obávat nějakých problémů a takhle na tady tento převod to projedeme úplně na pohodu. Ale mrzí mě, že já jsem se tak blbě podíval a myslel jsem si, že toto je dřevěná stavbička. Skládka dřeva, to mě nezajímá, tady takhle to projedeme, proskotačíme, já si myslím, že i tady sem to proskotačíme, tady necháme ten přívěs s těma kovovýma trámama. No, tady je nějaký auto, další, to bude asi nějaká zakázka. Samozřejmě, jako proto, když už jsou tady, tak to jako vezmu ty kováče, jo. Bude mě to tam sice stát na tom přívěsu, ale
Tak, tady toho víc nebylo. Jo, tak tady byli ještě jedni, oni tady byli dvoje, ty trámy, no, tak ho, tady ty druhý zůstanou. Nebo to můžu udělat ještě jinak. Pardon. Ne, odvezu to, když už jsou tady, já jsem bych to tady mohl nechat, ten přívěz, že jo, ale... Hele, když už jsou tady, tak to odvezu. Tak, tady jsem trošku jako zakufroval. Tak doufám, že se... zde zvládnu protáhnout, vypadá to, že ano. No, vypadalo to jenom a nezvládnu. Tak, musíme se přitáhnout. Tak. Tak, to je ono. Jo, to je ono, tady už to půjde. Tak, šups, šups. Závěrka. Hele, ta to tady projede jak nůž máslem, jo. To mě je jasný, o tom ani neuvažuju. No, dobře, bobře. Takže dneska to ještě nevidím na dokončení tady toho příspěvku na obranu na obnovu farmy. Dá se to tady prosvištět doprava. No, moc ne asi. Moc ne, já to asi protáhnu až dozadu. No a dneska teda dovezeme dvoje ty dřeva, no a příště budeme muset dovést ještě čtyři. To nevadí, důležitý dneska bylo, docela jsme objevili té mapy, to zas ne, že ne. Jo. Tak. Počkej, toto odpojit. No, ještě nám tady chybí tady ten kousek, máme tady nějaký to vylepšení, na to se budeme samozřejmě muset zaměřit. No a v příští epizodě, až to udělám, tak samozřejmě musíme teda odvozit ty dřeva. Já to nechci teďka zase nějak moc už... No, klasika, to jsem si myslel, ty brďo. Já to nechci už teďka nějak moc jakoby natahovat, myslím si, že není kam spěchat. Práce je tady teda plno. Tady nám stojí ještě z minulé epizody ten Derry Longhorn. Toho Pacifika s tím už jsem odjel. Ale ten Derry Longhorn tady teda ještě zůstal, no. Takže já si myslím, že když se podívám schválně na svůj progres, tak budu mít tak 1%, možná ani ne. Jak mám já tady vůbec hotový nějaký ten úkol? No myslím si, že ne, čověče. Mám objevený, myslím si, že dvě vyhlídkové věže a to je všecko. Tak. Tak, schválně. No, Richtig, nula. Progres, hele, 5%, tak ten progres tam nějaký je. OK, takže, jak říkám, budeme pokračovat v té příští epizodě. Dneska jsme objevili Pacifica 516. No a příště začneme teda... těma dřevama, tak aby jsme toto teda už zkompletovali, měli jsme jednu zakázku hotovou a začneme, budeme dělat ty mosty, to bychom měli udělat, to bude samozřejmě důležitý, aby fungovala ta logistika a mohli jsme plnit další a další úkoly. Takže díky vám všem za podporu, za lajky, díky za komentáře, za rady, klidně napište tipy rady, no a uvidíme se v příští epizodě, mějte se fajn a zatím čau.